Takže čau a vítejte zpátky na Potítku. Dneska podíváme na Viktora Dyka a jeho asi nejznámější novelu nazvanou Krysař. Já vím, že jsem na konci minulého videa říkal, že příští video bude o metonymii, ale vzhledem k tomu, že do ústní části maturit už stihneme vydat jenom jedno video a metonymie je téma spíš náročnější a možná i pro vysokoškoláky, tak jsem se rozhodl, že trošku přihodíme pořadí a uděláme Krysaře. Protože samozřejmě Krysař je slavná kniha, krátká kniha, takže se velice hodí všem těm, kteří ještě na poslední chvíli se snaží dohnat povinnou četbu. A navíc není to nic komplikovaného, s čím byste si nějak nevěděli rady. Stručně velice k Viktoru Dykovi. Narodil se v roce 1877 a zemřel 1931. Jako většina jiných českých spisovatelů byl to zároveň prozaik, dramatik, překladatel, především teda básník. Řadí se obvykle do takové pseudoskupiny anarchistických buřičů, třeba s Fráňou Šrámkem, s Gellnerem nebo s Tomanem. Někdo tam řadí dokonce i S.K. Neumanna. Proč říkám pseudoskupina? My jsme si už tak jako v čítankách a v učebnicích a v dějinách literatury navykli tyhle autory označovat jako anarchističtí buřiči, ale problém je v tom, že ona to nebyla nějaká skutečná ucelená literární skupina. Ten název vzniknul podle Dykovy sbírky Buřiči a měli několik společných vlastností, ovšem spíš charakterových než uměleckých. Většina z nich vycházela z dědictví dekadence konce 19. století, ale oni se postavili proti té starší generaci a proti myšlence české moderny o té silné básnické individualitě, která vyčnívá nad ten běžný průměr. A naopak říkali, že básník má nějak reagovat na tu aktuální společenskou situaci a aktivně ji kritizovat. Zároveň společné měli i to, že si v určitých fázích svého života pohrávali s tou anarchistickou myšlenkou, ale vlastně potom už v průběhu první světové války se jejich myšlení i poetiky úplně rozešly jiným směrem. Takže ve výsledku, co tihle autoři, které nazýváme anarchistickými buřiči, mají společného? Bouřili se proti starší generaci, kritizovali maloměšťáky, kritizovali stav soudobé společnosti. Jenže víte, která generace ještě kritizuje starší generaci, která kritizuje stav soudobé společnosti? Úplně každá. Ale samozřejmě jenom pro potřeby školní nebo maturitní můžete říct, že Dyk byl anarchistický buřič. Tak teď už ale teda k Dykově novele Krysař. Dopsali někdy kolem roku 1910, nejprve ji publikoval na pokračování časopisecky, vyšla v roce 1912, ale knižně tato knížka vyšla až v roku 1915. Velice stručně k ději, říkám stručně, můžete si to přečíst za 2 minuty kdekoliv na internetu. Nějaký bezejmenný krysař, deratizátor, přichází v nějaké nespecifikované době do německého města Hameln, které má vlastně vyčistit od krys. Je tam pohroma, všude jsou krysy, znáte to. Tam se zamiluje do dívky Agnes, která vlastně je skoro jediná v celém tom městě. Tím krysařem neopovrhuje, ale chová se k němu hezky a ubytuje ho. Zároveň v té novele další, třetí důležitá postava je rybář Sepp Jørgen. Další z mnoha postav, která vstoupila, tak říkají, do dějin kultury a která vystoupila jenom z rámců Dykova krysaře a objevuje se i v jiných dílech českých ve 20. století. Každopádně krysař se dostane do konfliktu se zástupci města, s radními, protože jak oni po něm chtěli, tak on svojí píštělou vlastně zachrání to město od krys. Jenže radní mu potom nechtějí dát slíbenou odměnu. Tuším, že to mělo být 100 zlatých, to je úplně jedno. Protože říkají, že vlastně jediné, co udělal, bylo, že zahrál na píštělu. Ale oproti předloze, ke které se ještě vrátím, tak krysař nejprve se rozhodne to město ušetřit. Především kvůli Agnes, že opět tady můžeme spatřit klasický biblický motiv Sodomy a Gomory, kde taky Lot se snaží najít těch svých 10 spravedlivých a nakonec je ten spravedlivý jeden aspoň Lot a jeho rodina. Problém ale je, že Agnes nakonec kvůli komplikovaným milostným problémům a hlavně protože je těhotná se svým bývalým milencem, tak spáchá sebevraždu. A tady si to v krysařově zlomí a rozhodne se pomstít tomu městu a pomocí své flétny naláká všechny obyvatele Hamelnu nahoru za městem a pod nějakou falešnou vidinou nějaké bájné sedmihradské země iluzorní, tak je nechá všechny zemřít skokem do propasti.
a umírá i sám krysař. Nakonec přežijí jenom dvě postavy. Jednak dítě, které se narodilo Agnes před sebevraždou, a jednak ten zmíněný rybář Sepp, který to je taková zajímavá postava, ještě se k němu vrátíme, ale jednou z jeho nejdůležitějších charakteristik je to, že on je ne vyloženě úplně hloupý, ale pomalý. No, oni vždycky říkají, že když mu něco řeknou, tak mu to dojde až o den později. A stejně tak vlastně mu dojde, co se stalo, řekněme, uslyší ten zpěv krysařovy flétny až den poté, taky chce skočit do propasti, nebo chce se zabít, ale najde Agnesino dítě a rozhodne se, že mu musí najít matku. A v tom najde nějaký nový smysl života. A tím taky kniha končí. Tak, teď se teda ještě podíváme na formální stránku, která je celkem zajímavá. A jak jsem zmínil, krysař je novela. To znamená, má daleko jednodušší kompozici než román, vyvíjí se přísně chronologicky od začátku do konce, nejsou tam žádné skoky v čase, ani nějaké velké odklony v ději. Ale ten Dick prostřednictvím svého vypravěče vlastně velice rafinovaně, vlastně až na úrovni hudební skladby, komponuje vývoj toho děje, komponuje vývoj té prózy. Protože na začátku se ten vypravěč, který je mimochodem heterodiegetický, R-formový, nezasahuje do děje, není jeho součástí, tak na začátku se omezuje jen na velice takové strohé popisy. Postupem času vyprávění začíná přibývat dialogů a vnitřních monologů, které spolu kontrastují. No, ty dialogy jsou vždycky krátké, úsečné, a ty vnitřní monology jsou delší, odhalují nám nějaká ta nitra postav a jejich motivy, což právě s těmi dialogy úsečnými tvoří celkem zajímavý kontrast. A zároveň to vyprávění graduje. No, ten vypravěč začíná opakovat některé výrazy, opakovat i celé fráze nebo sentence, a pomocí těch různých kontrastů a gradací vlastně Dick vytváří takový efekt, řekněme, skladby vážné hudby, jo, která graduje, zvyšuje si její nesnad tempo, ale její dynamika, jo, a stejně jako nějaká ta klasická skladba Mozartova, Beethovenova, pak končí nějakou tou mohutnou kódou, jo, kde prostě řičí žestě a bubny hlasité a tak dál, tak stejně tak i krysař směřuje v nějakém vlastně v nějakém zvýšeném tempu, ve zvýšeném rytmu k té závěrečné tragédii. Co se týče interpretací tohoto díla, je jich samozřejmě spousta. Někdo vidí krysaři jako prostý příběh o zradě a o odplatě za tu zradu, o pomstě. Někdo v tom vidí prostý příběh marné lásky, nebo nějaké desiluzivní lásky. Většina literárních vědců nachází klíč k interpretaci krysaře vlastně v kontrastu postavy Sepa Jorgena a toho samotného bezjmenného krysaře. Někdo v nich vidí přesné protiklady. Krysař je takový ten tulák, bezejmený tulák, který cestuje po světě. Naproti tomu Sepp je usazený, žije si v té své vesnici, má toho svého drozda, ptáka. Zároveň Sepp je pomalý, nepříliš bystrý. Krysař je pravý opak, chytrý člověk, kterému to rychle přemýšlí. Jo, ale na druhou stranu oni mají spoustu společných vlastností. Oba jsou to nějaký snílci, kteří si jdou za svým snem, který je ale dost takový vágní, nejistý. Vlastně oběma opovrhuje společnost, i když z různých důvodů. Sepem opovrhují, protože je pomalý a trošku hloupý. Krysařem zase opovrhují, protože on má takový ten, omlouvám se za odkaz na populární literaturu, ale on trošku připomíná Zaklínače. Takového člověka, kterého všichni rádi vidí, když přichází do vesnice, ale ještě daleko raději ho vidí, když konečně vypadne. A zároveň těch motivů společných je mnohem víc. Třeba ten motiv vlastně svodu ďáblem, že? Kde sice krysař nejprve odmítne toho záhadného cizince, kterého potká v hospodě, toho jakéhosi Mefista Faustova, ale nakonec přece jenom podlehne a pomstí se obyvatelům města, že tím nejhorším možným způsobem. A stejně tak Sepp vlastně udělá tu velice nepěknou věc svému drozdovi. Jo, i tady v tom jde najít nějaká paralela. Jeden z literárních vědců, myslím Opelík, celkem výstižně říká, že vlastně Sepp a krysař jsou siamská dvojčata. Každopádně interpretovat si to můžete jak chcete, to nechám na vás. K maturitě vám stejně stačí říct ji. Ale teď bych se chtěl ve druhé části videa věnovat tomu, co zajímá mě. A to je vlastně skutečný základ historický, ze kterého tato novela vychází. Jo, takže pokud se na tohle video díváte jenom proto, že chcete nějaké nezbytné minimum k maturitě, už to můžete vypnout. Ale
pokud se trošku zajímáte hlouběji o literaturu nebo o dějiny, tak tahle druhá část bude zase zajímavější pro vás. Legenda o krysařovi, nebo pověst o krysařovi, abych byl přesný terminologicky, je stará už skoro 1000 let a vychází z reálné historické události, o které my ale víme jenom střípky, které se dochovaly a dnes už nemáme šanci skutečně rekonstruovat, co se tenkrát stalo. Ta podoba pověsti o krysařovi, která je známá dneska ve světě a která se liší samozřejmě od verze Dickovy, ta pochází od bratří Grimmů až z 19. století. Jo, a bratři Grimmové tam samozřejmě nemají ten motiv s Agnes. Jo, milostnou zápletku tam přidal až Dick. Ale bratři Grimmové vzali lidovou pověst a přetvořili v to klasické dílo. Ale tahle pověst vlastně existovala, začala se vyprávět už asi ve 14. století. Nakonec se v ní smísily asi dva různé příběhy. Ale vezmu to po pořádku. V roce 1288, víme to dokonce takhle přesně na rok, došlo v německém, myslím, že saském městě Hamel k nějaké události, ale nevíme jaké a ani nevíme, jestli byla tragická. Jak víme, že k ní došlo? V roce 1300 nebo z roku 1300 pochází záznamy o nějaké tabulce barevné z kostela v Hamelnu, na které byl vyobrazený nějaký záhadný muž s píšťalou, kolem kterého tančí vlastně děti v bílém oblečení. A to je všechno, co víme. Ale potom, o 100 let později, v roce 1388, se začala psát kronika města Hameln. A první záznam z téhle kroniky říká, cituju, dnes je tomu 100 let, kdy nás opustili naše děti. Jo, takže my tady máme dva nějaké střípky dokladů o tom, co se tenkrát v Hamelnu stalo. Jednak máme obrázek, nebo mozaiku, to je jedno, muže s píšťalou, kolem kterého tančí děti. Jednak už máme konkrétnější doklad, a sice záznam, 100 let starý záznam o tom, že město Hameln opustili jeho děti v roce 1288. Tato záhadnost a nedostatek zdrojů je úplně ideální půda pro to, aby z ní vyrostla nějaká pověst lidová. Jo, přesně jak se tomu stalo s krysařem. Jak tomu bývá v lidové slovesnosti, verze toho příběhu se vyvíjely. Krysy se do tohohle příběhu dostaly až někdy na začátku 17. století. Až nějakých 300 let, tak jsem nejspíš udělal matematickou chybu, jako obvykle, 300 let po událostech, ke kterým v Hamelnu došlo. Existuje spousta teorií. Samozřejmě o krysařovi z Hamelnu vznikly desítky různých studií, diplomových a disertačních prací. Samozřejmě i populárně naučných prací. Já jsem si našel několik aspoň těch teorií, které považuji nějakým způsobem za validní, za to, že mají nějaké logické opodstatnění. První celkem zajímavá teorie je, že ten muž s píšťalou, že je to jenom vlastně alegorizace nebo alegorické stvárnění tance smrti. Jo, tanec smrti, omlouvám se za svoji francouzštinu dance macabre, nevím, to je strašně častý motiv ve středověkém umění. A univerzální motiv, jo? Ten najdete ve staré ruské i francouzské literatuře. Po celé Evropě se to táhne. A to je zkrátka personifikace smrti. Jako člověka, který vlastně tančí kolem umírajících. Dan už jistě dává na obrazovku několik klasických stvárněních tance smrti. Takže my si to můžeme vyložit tak, že události v Hamelnu pravděpodobně odkazují k nějakému hromadnému úmrtí dětí způsobenému přirozeně. Pravděpodobně možná tam vypukla epidemie moru, děti jsou samozřejmě náchylnější k nemocem a byl to hluboký středověk, naprosto pravděpodobné vysvětlení. A opět pravděpodobné vysvětlení je i to, že oni zkrátka obyvatelé Hamelnu nechali tuto událost stvárnit alegoricky. Jako tanec smrti, jako muže s píšťalou, kolem kterého tančí děti. Jo, takže smrt, která si odvádí své oběti. O něco méně poetické vysvětlení je to, že zkrátka došlo k migraci přirozené. A opět tohle by naprosto odpovídalo historickým reálím. V té době, pokud jste byl druhorozený syn, tak jste neměl nárok na dědictví.
A zároveň, jak víte asi z hodin dějepisu, tak právě Německo 13. století kolonizovalo východní země, což samozřejmě máme s tím vlastní zkušenosti ze Sudet. Je zkrátka možné, že došlo k hromadné migraci toho roku mladých lidí z Hamelnu. Děti nemusí nutně znamenat mladší 10 let, děti můžou zkrátka znamenat potomci, že? Je možné, že se našel nějaký odbojný mladík, který zkrátka sebral několik dalších desítek mladých lidí a rozhodli se spolu, že odejdou. Protože v Hamelnu na ně nic nečekalo. Žádné dědictví. Možná vyrazili na východ kolonizovat třeba právě Moravu. Jo, říkám, tohle by naprosto odpovídalo realitě a tohle vysvětlení je možné. Opět to stvárnění muži s píšťalou na té mozaice z kostela, opět ho můžeme vidět metaforicky, ovšem ten muž s píšťalou nemusí být samotná smrt, ale může to být třeba nějaký vůdce, jo, který přemluvil ty své kamarády, aby s ním odešli kolonizovat nová území a objevovat krásný nový svět. Jakožto hrdý Olomoučák, až z Litomyšle, nemůžu nezmínit jednu z teorií, kterou jsem našel na stránkách města Hameln, ale nebyly tam žádné zdroje, takže nevím, nakolik je tato informace, nakolik má nějaký význam, ale stejně vám ji řeknu, jenom kvůli tomu, že v ní hraje roli Olomouc. Protože nějaký vědec, který se zabývá událostmi z Hamelnu, údajně přišel na to, že několik let po odchodu, možném odchodu lidí z Hamelnu, došlo v Olomouci k neočekávanému nárůstu příjmení nebo jmen, která se shodovala s jmény lidí, kteří tenkrát žili v Hamelnu. Takže existuje nějaká teoretická možnost, že ty děti z Hamelnu neodešly za krysařem do bájné sedmihradské země, ale že se přestěhovaly do Olomouce. Ale to je samozřejmě spíš legrace. No, nevím, z jakých zdrojů autor tohle textu vycházel. No a třetí možnost je opět prozaičtější a může v ní hrát roli jakási zrada. Mnoho teoretiků říká, že možná došlo k tomu, že ty děti se staly obětí nějaké sekty. A ať už to znamená, že potom spáchali hromadně sebevraždu, protože jak víme, tohle se v sektách občas děje, anebo jenom si zkrátka odešli pryč, i tomuhle vysvětlení by odpovídaly oba ty dva důkazy, které máme o tom, že tenkrát k něčemu skutečně došlo v Hamelnu. Mozaika z kostela a záznam o odchodu dětí, nebo o ztrátě dětí. Poslední teorie, která spadá do podobné kategorie jako sekta, je, že možná šlo o vlastně alegorické stvárnění dětské křížové výpravy. Jo, že samozřejmě ten muž s píšťalou asi symbolizuje nějakého šíleného kněze, který se rozhodl ty děti odvést, bojovat na východ a osvobodit Jeruzalém od pohanů, nebo ne od pohanů, od muslimů. Ale opět, jak, ač to zní celkem jako romantické, zajímavé vysvětlení, tak tato teorie má několik zásadních trhlin. V první řadě my ani nevíme, jestli skutečně došlo k nějaké dětské křížové výpravě. A jediná dětská křížová výprava, která je nějak reálná, tak k té mělo dojít už v roce 1212, to znamená nějakých 60 nebo 70 let před událostmi v Hamelnu. A ani tady nevíme, jestli se k tomu došlo. Protože sice o ní existuje několik na sobě nezávislých zdrojů, o tom, že k tomu mělo dojít, že děti měly být odvedeny bojovat, osvobodit Jeruzalém, ale v žádném z těch dochovaných pramenů se nikdo neodkazuje na určité svědky. Ja, takže my nemáme žádný přímý doklad o tom, že k téhle dětské křížové výpravě došlo. A když jsem se takhle rozpovídal, tohle video bude stejně neúnosně dlouhé, tak ještě zmíním taky to, co víme o dětské křížové výpravě. Ano, vím, teď už jsem daleko od krysaře z Hamelnu, ale víte, nám na základní škole naše učitelka dějepisu vyprávěla strastiplný příběh o tom, jak teda ty děti svedené šílenou církví odešli bojovat do Jeruzaléma, do dnešní Izraele a tam je brutálně vraždili ti muslimští vojáci, Saladinovi a tak dál. K tomuhle rozhodně nedošlo. I pokud došlo k té výpravě k dětské křížové z roku 1212, tak se stalo to, že ta výprava dorazila do některých italských přístavů a tam se to celé rozpadlo. Část dětí se vrátila domů, část bohužel asi skončila v otroctví nebo i v jiných prekérních situacích, ale rozhodně nikdy žádná dětská křížová výprava nedorazila na území Jeruzaléma a rozhodně tam nebyla masakrována saladinovými vojáky. Takže tohle už je úplný výmysl a nesmysl. Zároveň ale tohle vysvětlení nemůžeme úplně vyloučit. Teď už jsem zpátky u krysaře z Hamelnu, protože jako k čemu docházelo ve středověku v souvislosti s křížovými výpravami docela pravidelně bylo to,
že zkrátka nějaký pomatený kněz přišel s tím, že ano, děti jsou čisté, takže on jediné dokáží osvobodit Jeruzalém. Případně nějaký pasáček spatřil zjevení Panny Marie, kterému řeklo, že má sebrat všechny děti a jít bojovat na východ. K tomuhle docházelo. Ale tohle většinou trvalo několik dní až týdnů. Jo, občas někdo mohl sfanatizovat lidi k tomu, že poslali bojovat své děti, jo, na východ do Jeruzaléma, ale dříve nebo později se o tom vždycky dozvěděl někdo rozumný. Jo, nějaký vévoda místní nebo král, a samozřejmě to zarazil. Existují celkem zajímavá literární stvárnění, třeba od jednoho polského spisovatele, na jehož jméno se teďka nespomenu, ale ta kniha se jmenuje Brány ráje. Můžete si to přečíst. Jo. Takže je teoreticky možné, že události z Hamelnu nějakým způsobem odkazovaly k dětské křížové výpravě, ovšem k nějaké takové, kterou buď zamordovali loupežníci 10 km za městem, anebo která skončila nějak úplně jinak než cestou do Jeruzaléma. Každopádně, ať už to bylo jakkoliv, tak to záhadné podloží tohle příběhu poskytuje úplně skvělou živnou půdu pro lidovou tvořivost. A příběh o Hamelnu a o odchodu jeho dětí a o krysaři se táhne celými dějinami evropské literatury. A můžeme říct, že Dickovo stvárnění patří k těm vlastně úplně nejslavnějším a nejlepším. Jednak proto, že vzal ten prostý až archetypální příběh o pomstě za nějakou zradu a obohatil ho o nějaké ty aktuální, nemám rád slovo nadčasové, ale nadčasové prvky, jako je odpor nějaké romantické individuality ke zkažené společnosti, samozřejmě zrazená láska a tak podobně. Každopádně Dickova adaptace rozhodně stojí za přečtení. A nejenom protože je krátká, ale protože je zajímavá. A protože podle mě celý příběh o krysaři je fascinující.